Znáte mě? Jsem major Meissner, Václav, a tohle je Bangkok. Jezdím tady na slonech, rozdupávám opiový doupata a bojuju s tančícím drakem. Česká policie byla svou hravostí vždy proslulá. Její nejlepší synové obětovali v boji proti zločinu své zdraví i rozum. Jediný, kdo trvale připravoval o rozum všechny ostatní, byl major Meissner, šéf Interpolu pro střední Evropu a přilehlé asijské země. Sem do Bangkoku přišel, aby dostal do blázince šéfy opiových gangů. Otázka stojí. Dokáže to? Zamete s nimi? Zametu! Já jsem správnej Polda! Ha. Právě přistává letadlo společnosti Delta Airlines na lince Bangkok Praha. Meissnere! Blahopřeji ke splnění náročných úkolů v extrémních asijských podmínkách. Ten přepad v džungli nebo ten útok na slonek, to je historický úspěch naší policie. Nehybej se, ministře. Mouchy? Ty ne? No, pojďme k věci. S těma svitavama, s tou psychiatrickou léčebnou, to byl geniální nápad. Dokonalé krytí. Škola hrou. Dárek pro tebe, ministře. Já ji nechci, co s ní budu dělat? Můžeš jí vybírat blech. Magistr Jiřina Kudláková. Boženka Vinklářová. Boženka Vinklářová, nadstrážmistr. Nadporučík Kuře. Kuře, zvláštní znamení, 11 prstů. Nasle. Václavé, nespi, jsme doma. Jo. Dík. Ahoj, majore! Ahoj, ahoj. Tak co, jaký jsou Asiatky? Uměj to? Nech toho, ty kanče. Přijď večer na pivo. Jo. Tak večer! Uh-huh.
Je, Aničko, kdo nám to přišel? Ona tě poznala. Nadporučík kuze, 11 prstů. Už ne. Ale ta koza půjde pryč. Anička, víš, jak se jí po tobě stejskalo? Četli jsme spolu všechny pohledy, co jsi nám poslala z Bangkoku. Václave, já už jsem si tě nevolala dočkat. Vinkářová, jste ve službě. Tak si doptěte uniformu. No, když chceš. Ale já bych si ji radši rozepnula. To by bylo proti předpisu. Tohle je taky proti předpisu. Už jsme se na tebe těšili. Vinkářová, to chcete nasávat ve službě? Klidně. Ty mě vykáš? Musím obnovit káze. Vidím, že potřebuješ sprchu. To jsou schody dole, tak pamatuješ? Václave, já myslel, že přijdeš na slonovi. Radši nemyslete na poručíku. Kam jdeš, netrefíš do svého pokoje? Jdu kam chci, co dne chci. Jo, Václave, já rozkoval jsem ti podlahu. Jde! Jde! Dobrý, ne? Tak jsi zase doma. Jsi rád? Že jsi rád, vy? Kuře, rád bych chtěl sekat koze trávu. Já už jí nasekal. No tak jí přečti služební předpisy. No ty jsem jí taky četl, co ti jde. Okay, vypadnu. Co jsem ti udělal? Já ti taky udělám, běž už. Ty to tady nepoznáváš. Vinklářová, měla jste někdy malárii? Ale klidně ji od tebe dostanu. Jestli mě okamžitě nedáš pusu, tak mě selže pistole. Co je s tebou? Do zvuky malárie. Vítám vás zpátky, šéfe. Ale takový veliký myšák se přeci nebude bát. Prašky ne? Mám migrénu. Já ti ten saridon zakážu? Dělá mi dobře na hlavu. Musíš to vydržet. Léčím tě já. Máš kočičí nemoc, žádnou migrénu. Migrénu má každej. Náměstku. Ježino, neko. Schovej toho kocoura. Nevidíš, že provádím terapii? Je tady. Tak ho smíknem. Jdeme. Koho? Koho budete slíkat? Majore, kapitán Hrubec. Jste očekáván. Levo, hleď! Nemůžu tak rychle. Jsem v tom. Majore, jaký byl útok na slonech? Majore, ty díleři z Humpolce čekají zase. Potom, potom, teď musíme k náměstkovi. Dejte si rozchod. Někdo vás nepoznal. Náměstku, to je on. Slíknout. Rozkaz! Drak. Obyknout. Takže, narodil jste se v Lyonu, otec Francouz, matka Češka, trestán pro krádeže, vloupání, pingl, pasák, začen v Tajsku propašování heroinu, odsouzen na 50 let. Na 55? Teď jste major Meissner. Václav. Jsem major Meissner. Václav. Vypadněte! Střílet jen na můj povel! Vypadáte jako on, proto jsme vás vytáhli. Jak byste schnil v kriminále. Budete na slovo plnit moje příkazy. A moje taky, že jo? Náhodou? Já jsem velel policejní škole. Jste v centrále Interpolu pro střední Evropu a přilehlé asijské země.
A majster bude jedit místo vás. 55 let. Sežerou ho krysy? Když se osvědčíte, naši přátelé v Bangkoku to ocení. Jinak sežerou krysy vás. Jasný! Službám, major Meissner, Václav. Je to konalej, úplně dokonalej, nepozorování ministr. A majstr... Vidíte, tomu se říká dokonalé krytí. Centrála Interpolu umístěná v Blázinci. A tihle dva se sem hodí. Kapitán Hrubec trpí utkvělou představou, že u McDonaldů otěhotněl s jakýmsi letcem a náměstek ministra vnitra zase uvěřil, že je myšák. Václave, ty můj veliteli! Promovaný psycholog Jiřina Kudláková. Ano, magistra Kudláková, CSC. Trčím tě ze sna, jako růže snová. Pamatuješ se? Čičo. Ano, ano, jsem tvoje čičinka. Muži po mně šílej, ale za tvé nepřítomnosti se nic mimořádného nestalo. Mám mě rád, nemám mě rád, mám mě rád. Nemám mě rád. Mám je. Mám mě rád! Mám mě rád! Václave, já se s tebou přišla usmířit. No tak, Václave, otevři! Vinkářová, jak to, že jste ve služebně? No, já myslela, nejdřív jsem tě chtěla zastřelit, ale pak mě vyšlo, že mě máš rád. Že to kecáte? Vidím, že provádíš se skok do jezera. Gratuluju. Právě přistál letadlo společnosti KLM na lince Bangkok Praha. Počkejte, kam jdete? Máte propustku? Tady se na ministerstvu vnitra. Je tam ministr? Je, ale má teď důležité jednání. Výborně. Ja! Ha! Zásah! Ministře, už by ti tuhly nohy. Užívám jed korálovce asijskýho, to zabije i tygra. Proč nejsi ve Svitavách? Tam si myslíš, že je po mně. Ty máš opici. To ty máš asi v opici. Co jsi to na sebe navlík? V tomhle jsem šel 200 mil džunglí, přišli mi 55 let. Tak jsem jim vzal roha. Jum. Tobě ten jed nevadí? Já jsem očkovaný. Prosím tě, kdy už s těma šaškárnama přestaneš? Já? Nikdy. Tu máš. Mouchy už nejíš? Ty jo. Ne, ale asi začnu. Ha. Ahoj, Lojzo, pozdravuj doma. Tě Bůh, Kanče. Jak to, že jsi nepřišel? Jsem rád, že tě zase vidím. Ale my jsme tě čekali. Jo. Tak jsem tady. No to vidím, ale ty už nechodíš na pivo. Chodím. Jak jsem to nestihl. Co Asiatky? Jsou žlutý. Všude. Skoro. Co Boženka? Jaký bylo přivítání? Takovou kočku bych na radnici potřeboval. Půl roku jsme se neviděli. No jo, tak to už chápu, proč jsi nepřišel. Tak se měj a šetři se. Ty se šetři, bejku. Ha? Boženko, slunce moje. Tak kdo mě uvítá, kdo mi skočí na krk? Běž si padat volným pádem. To už jsem padal. Já vím, s tou promovanou čičinkou. Boženko, ty jsi pila. Dej mi taky panáka. Ve službě se nepije, majore. A nevšímejte si mě. Já se kvůli vám nechám přeložit z Prahy do Svitav a vy... A já co? Vrátím se přes půlku světa, utíkám 200 mil džunglí, honí mě policie, lidožerou ti pašeráci drog a ty se tváříš jako kyselá prdel. Okamžitě vstaň a koukej mi skočit kolem krku, nebo mi selže pistole. Ani mě nenapadne. Čekám. Nad stráž vystřed.
mizero jeden. Kluci, vy jste se nějak namnožili. Ah. Václave! Kuze! Ty kluk! Aničko, ty holka jedna. Já na to musel myslet celou noc. Na Kudlákovou? Ta koza tady zůstane. Jestli půjde pryč, tak já taky. Proč by si dával pryč, vy? Máme králiky, máme kachny, husy, nás to taky živí, ne? No právě. Tak co? Pořád máš 11 prstů? Ne, už ne. Koukej. 1, 2, 3, 4, 5. A 5 je? 10. Kuře, vy neumíte počítat. Schválně si to zkontrolujte. 10, 9, 8, 7, 6 a 5 je? A kolik je 6 a 5? 11. No. Přísahám, že když jsi tady nebyl, tak jsem jich měl jenom 10. To víš, kuře. Se mnou je všechno jinak. Kuře, teď je můj. Dostanu něco, co mám rád. No, to se ještě uvidí. Pojeď ještě někam. Najdeme si místečko pod hvězdami. Je tě poledne. To je jedno. Provedu tě rájem. Tak dobře. Vezmu bohemku. Bílou nebo roze? Bílou. Bílou. Chci se s tebou cítit. Pana! Já husárek malý, boty roztrhány, já... Na poručíku řekl mám jasně, že ta koza půjde pryč. Vy jste mi nerozuměl? Ale Václav... Žádný ale nebo ji osobně podříznu. Slyšela jsi to? Jestli tě podřízne, tak... Tak se podříznu tak. Když dopadnu, tak ale dál žít vím. Já jsem správnej polda. Rinar, pojď ty mecho. Pojď. Já. Co je, Vinkářová? Václave... Co sem pořád lezete? Dejte si odchod! Odchod! Nymfomanka, zkoušela to na mě s buchtama. No to je ta tvoje škola hrou, Václave, ale já jsem ti to říkala dávno. Jak je vlezla? Kdyby byla hezká jako ty, tak to ještě pochopím, ale takhle... Tak už se nemrač, Václave. Já jsem přece blbá. Pane Bože, já se hodím akorát tak k policii. Tak kde jsou ty slíbený buchty? Tady. Myšáčku, mňau, mňau, sáhni na mě, neboj se. Tak sáhni na ní, ty tě vycpaná. Já to nedokážu. Musím si vzít prášek. Bolí mě hlava. Teď ne, až za chvíli. Nebo to řeknu magistře. Napřed si na ní sáhni. Psychiatrická léčebna policie České republiky. U telefonu kapitán René Hrubec. Bílý tygr. To je Bangkok. Tančící drak slyším. Rozumí ti, musíš mluvit tajsky. Tančící drak slyším. No to snad ne. Likvidovat, rozumím. No se spolehněte. Spolehněte se. On jim utek. Já tajsky neumím. No utek jim. V tom Bangkoku jsou ještě větší idioti než tady. Kdo utek? Kdo asi? Majs. Přestaň s tou tajštinou. Majs, ne ty idiote! Vidíš, už se jí nebojíš. Letěla husička, letěla z vysoka. Nemohla doletět, spadla do potoka, spadla do potoka. Policie Svitavy. Kuře, dejte mi majora
Ale šup, šup. Teď nemůžu, krmím husy. Přerušte krmení, je to rozkaz. Majsne tu není. Tak ho najděte, ale hned. Hned nemůžu, krmím husy. Kuře, já vás taky nakrmím, až z vás bude lítat peří. Nesmím se rozčilovat, jsem těhotný. A kde je? Kuře neví. Však se může mě bude poslouchat na slovo. A on se klidně ztratí. Je to idiot. Ty jsi idiot. Najdáš si u McDonalda děti, myslíš si, že se vyhneš službě, že si tu klidně budeš štrikovat? Sebereš se a okamžitě mi ho najdeš. Provedu. Vezmeš si mě, Fando? Teď nemluv. Majore, já vím, že jsi tam. Co je? Je, dobrý den, pane starosto. Je na druhé straně, ale mě si neviděl. Ne, nic jsem neviděl, pane starosto. Spolehněte se. Je, dobrý den, paní učitelko. Dobrý den, poručíku. Já jsem kapitán, paní učitelko. Aha. Mazej vocu, co fučovíš? Já se chci jen zeptat, paní učitelko. Jdi už na hajzlu. Tak jo. Já se zastavím jindy. No jo. Majore, okamžitě půjdete se mnou. Nebo pruzuj. Nemůj povel, vstyk. Je, to je nádhera. René, pís ještě jednou. Nechce lít. Neposlouchá. Já už půjdu poslouchat. Tak se ho rovnou zastřel. Tohle ne. Tohle to mě radši opravdu zastřelte. Tak to je. Šanghajskej vodovod ti jenom prospěje. A víš proč? Protože vymitej mozek poslouchá na slovo. Já nechci! Ale my chceme. Prase. Ano, jsem prase. Tady jsi v centrále Interpolu místo Meissnera, proto tě tu máme. Zmáni! A ne, aby se sválel mě s tou šířinou. Nebudu, přísahám. To si píš, že nebudeš. Víš, co se stalo? Meissner jim v Bangkoku utek. Jak to utek? Utek. Je to nebezpečný chlapa parašutista. A ty se tu mrouskáš s magistrou. Když se tu Meissner objeví, tak ho... Chápeš? Ne. Nevadí. Potom se ti v hlavě trochu rozsvítí. No! Mama! Papa! Mě! Hurá! Hodzána! Dobré jitro, nazdar rohatá, tě Bůh kuřátko. A koukám, chleba už je namazanej, můžu? Hospodu máš naproti, na. Děkuju. Co ti to přelítlo přes nos, ty kozo? Pane majore, já nejsem žádná koza, jsem nadstrážmistr Vinklářová. Opravdu, Vinklářová? To býval takový chytrej, usmívavý zajíc. Kupoval mi hamburgery, cheeseburgery, Big Macy. Blbnul se mnou v noci v bazénu, to jsi opravdu ty? Major Meissner byl taky úplně někdo jiný. Nadporučíku, mají bejčenský u policajtů? Co to píšete? Báseň Kudlákový? Ne, píšu ministrovi vnitra. Bez tebe, můj ministře, šedne modré nebe. Dřív jsem měl rád Kudlákovou, teďka mám rád tebe. To jsi složil ty? Ne, Cesar Borgia. On zná Kudlákovou? Kdo by jí neznal, co mu píšeš? Stížnost kvůli Aničce, policejní kozičce. Kuře, vy jste Homer. Tohle ještě nikdy nikdo ministrovi vnitra nenapsal. Píšu mu, protože nedrží slovo. Já, že nedržím slovo? Ano. Řekl si, že Anička může zůstat tady a pak si řekl, že musí pryč. Co to kecáš? Chceš pár facek? Píš. Anička tu zůstane, slouží tady s námi, leháme svý kanceláři. Na otypce slámy. Kuře, to říkám. Vy jste Homer. Že jo? Kdo to je? Kuře. Zapomeňte na to.
Až se tu objeví Meissner, tak ho co? Pičnu! Pičnu ho! No vidíš, jak se ti rozsvítil. A jestli ne, tak tě sem šoupnem znova. Zahraješ si s ním. Ne, já už vždycky hraju se žlutýma. A ty chceš jaký? Krvavý. Otevři to. Aha, no. Kde jsou figurky? My nebudeme hrát. A myslíš o touhle ne svojí. Posílá ti ji Bílej tygr osobně. Chápu. Tak budeme hrát nebo ne? Jak se objeví, tak ho... Mezi oči. Jo, tak. Proč to neřeknete rovnou? Děláte ze mě blbce. Ale René, kdo by z tebe mohl dělat blbce? Já bych mu mohl poradit. Náhodou. Já šel po Meissnerovi u McDonalda. No to byla akce. Převlík se kvůli tomu za ženskou. A hele. Strašný. Ne, to byla láska na první pohled. Pic! Já mouchu trefím čertavce, beru. A druhý za úplatu nikdy neberu. Já jsem správnej polda. Nazdár, je tam náměstek? Je, pane Mare. Fajn. Co to zvaní nějak hopem? Kde jste nechal kolo? Co to žvaníš? Tady se osví. To mě nikdo nevítá. Je, kdo vás to naučil, bejci? Jeden takovej slon. To jsem šťastný, že jsem zase mezi těma svýma bláznama. Hádejte, kolik heroinů bylo v tom Humpolci? 20. 21. Máte oko, 20,5. Ale těch půl kila byly mouční červy, co? Jak jste to uhád? Přece nejste blbý, dali jste jim bombu místo heroinu. Přece jsem vás učil, co je to škola hrou, ne? Nepracujte, ale hrajte si. Já! Nazdár, kluci! Zajímajíc, ne? Není úžasný. Jo, jako on. Já většinou bývám jako já. Co to ještě děláš? Mně se tady s váma líbí. Mňau, mňau, myšičko, myš. Pojď ke mně blíž. Nebudu kocovat, kde objasníš. Pohlaď si mě. A neblíž, a neblíž. To dostanu migrénu. Kudláková, co to s tím vyvádíš? Chceš, aby mu to zůstalo? Víš, Václave, do toho se mi nepleť. Já jsem tady promovaný psycholog. Ty máš svou metodu škola hrou a já léčím šokem. Ale v tom stohu jsi byl úžasný. Jen ve stohu? Já jsem úžasný vždycky. Co jsem říkala? Prášky ne. Rozkočí se mi hlava. Kde jsou tu sami kocouři? Pak se s nima hraj. No vidíš, to ti říkám taky. Co velmeš náměstku, když víš, že nejsi žádný myšák? Co pak já to vím, ale ty kočky to nevědí. Jiřino, mně se to tady vyvlíklo. Mám to rozpárat? Ale co bys to páral, René? Dej to sem. Konečně, mě Kudláková, vem si je k sobě, tohle je můj kancel. Klid náměstku, tahle kočka je ochočená a tuhle vyspanou si vem. Jděte, jděte. Jdeme, Václav musí pracovat. Jděte, musím pracovat. Pengelenger, Václav, přijdu k tobě. Potřebuju konzultaci. Kudláková, víš, proč tě mám rád? Jsi ještě větší magor než oni. Ano, ano, jsem promovaná magistra. Ale zbláznila jsem se. Neříkej. Václave, do tebe. No. Uděláme si krásný odpoledne. Čekej mě. Haló? Je tam někdo? Jo, šlo narážet. Dík, dík, dík. Hm.
Co ty, Václave, foukneš tam desítku? Fouknu tam dvě, ale je vodky. Jo, vodky. Přitvrdil jsi. To je Jarda. Cvakneš si se mnou? S tebou bych si cvakla vždycky. Stav se někdy. Na kus řeči. Tam přijdeš? Hop tam. Dneska to nějak trvalo. Se to muselo ohřát, ne? Ještě jedno? Jo. Hele, kolik je to studený. Jedno. Jestli chceš, já tam za ten výčep skočím. Jo, to no. By si uměl. Jo, abych nezapomněla, můj starý chce s tebou nutně mluvit. Ale, a kde je? Má tu zas nějakou delegaci. Že ty idioti pracují snad i v poledne. Hele, pojď. Ne, no, ještě no. Neblázni a pojď. Poběď. Já tě zavolám, jo? Vidíš ty kretény? Kam teď budeme vodit delegace? Já přece nemůžu chodit do bordelu. Starosta, to už by mě nezvolili. Víš, kam budeme chodit? Ty a já. Kam? K nám na strážnici. Ty chceš udělat bordel na policejní stanici? Jo. Ano, proč ne? Žádný červený lampičky a plíšový polštářky to mají všude. My budeme mít plíčnu a mříže. Hezky natvrdo jako před popravou. Seženeme pár ženských a je to. Privátní klub. Ty jsi neměl být policaj, ty jsi měl být pasáň. Hanouši! Dám to do zastupitelstva a projednáme to. Už mi kličky podal, tady jdu ke švadlení. Už zase? No sama si to neuši, chceš mě mít pěknou, ne? Jo, viděla jsem ji tamhle u budky, učitelku. Slyšeli jste to? Chodí s chlapama do stohu. Takový bydlo. No řekni, Fanouši, umí si to představit, že by si s ní chodil do stohu? Teď je není za co chytit. Prosím tě, já mám úplně jiný starosti. No vidíš. Obecní úřad. No to jsem já, Fando. Hele, odpadla mi hodina, pojď se mnou k řece. Ne, pane inženýre, kolaudace ještě nebyla. Fando, slyšíš mě? Jsi tam? Ne, schvalovací řízení se nedá uspěchat. Kdo to je? A jeden blbec okresu. Ty nemůžeš mluvit, veď? Ale máš mě rád. Už jsi to řekl o tom rozvodu. Ne! Ta kanalizace přijde na pořad až příští měsíc. Fando, tak mám tu čekat. Pojeď. No tak dej mi ty klíče. To je hrozný to úřadování, abych to nemohla dělat. Ne, pane inženýre, územní plán se předělávat nebude. Jaký územní plán? Vzala jsem si ty plavky, co jsi mi koupil. Ne, to by nám památkáři nedovolili. Jseš tam ještě? Milunko, já bych rád, ale já nemůžu. Mám tu samý úřadování. Tak pa, já se ozvu. Takže inženýr, ty kanče. Ty koukej rychle zařídit ten klub. Stavba povolena. Opravdu je tak disciplinovaná. Pane ministře, Anička by mohla hodně příslušníků mít příkladem. A služebním příkazům, rozumí? Na povelu dělá vlevo v bok, k noze, vpravo hleď, zastavit stát. No to je úžasné. Umí zadržet pachatele. Říká, že umí. Tak ji bereme. Vydám k tomu zvláštní rozkaz. Oznamte jí, že je ve stavu policie České republiky. Je, provedu, pane ministře, děkuju. Jupí! Uvni, motorok! Je! Proč to strkáš do postele? Ztrácej se mi figurky. A kde jsi? Já už tady čekám hodinu, tak už pojď. Ne, počkej, něco pro tebe mám. Nechtěla bys si přivydělat čiča? Přivydělat a jak? Chlapi by po tobě šíleli. Ale to už přeci
si šílej. No právě. Byl by to kšeft. Pojedeme na půl. Počkej, ty chceš, abych... No a co? Přivedeš je do extáze. Ale já bych se nemohla odávat přece cizím. Jakým cizím? Tam bude chodit jenom pár vybraných. Zavřeš oči a budeš si myslet, že jsem to já. Aha. Ale ne, to po mně radši nechtěj. Jeřino, kdybych byl ženská, tak ti to předvedu. Je to jako když foukneš do peříčka. Ale já ti chci být věrná. To budeš, Jeřino, budeš mít zavřený oči. Ty jsi na to jako vyšitá. Myslíš? Na to mám čuch. Tak jo. Ale budu jim říkat Václave. Můžeš jim říkat, jak chceš. Víš, když to vemu z čistě profesionálního hlediska, ano. Ne, že by mě to nějak táhlo, ale přece jen jako magistr psychologie, to by byla obrovská zkušenost. To by bylo. Víš, když to řekl poprvé, tak mně to přišlo úplně odporný. Mm-hmm. Ale nakonec každý se musí kvůli profesi nějak obětovat, ne? No jasně. Václave, tak já se obětuju. Pojď, čičo, teď něco uvidíš. To tady budu s... Ne, Václave, z kozou ne! Jiřino, ta tady nebude, nechám to tady vydesinfikovat, vybílit. Ne, ne, to po mně nemůžeš chtít. Poslouchej, Jiřino, přece to nepoložíš kvůli nějaký blbý koze. Ne, Václave, říkám ti, s kozou ne. Taková příležitost. Ke mně! Oba dva! Na poručíku! Vy nevíte, co je to rozkaz? Ta koza je služební. Dostanete to písemně. Jo, no písemně. Ano, písemně, pane majore. A rozkazem ministra vnitra. Zavažte jí oči! Proč? Protože tahle pistol je taky služební. Počítám do tří. Jedna. Aničko, hoven. Dva. Václave, jsi blázen. Co si to dovolujete, nadstrážmistře? Poslouchej mě dobře. Jestli tu kozu zastřelíš, tak zastřelíš příslušníka české policie a půjdeš před prokurátora. A osobně se budeš odpovídat panu ministrovi. Jo, dokonce ministrovi. Minister bude bez sebe, až tady ten svinček uvidí. Tohle má být masa? Kuře, slyšíte? Koukejte to tady vypíglovat. Všecko se to bude blejskat. Vy na něj dohlídete, Vývářová. Pro vás budu mít něco extrovního. Jiřino, přece bych tě tam nenechal s kozou. Než ty měl nastupci. Václave, ty jsi démon. Tak už pojď. To, co zažívám s tebou, to jsem snad ještě nikdy nezažila. Říkám ti, zavřeš oči a budeš si myslet, že jsem to já. Tak co, můžu s tebou počítat? Nazdar, kozo, máš se dobře? Aha, tady se gruntuje. Co tak koukáte? Václave, ty potřebuješ na léčení. To potřebujeme všichni, Boženko. Jeden si myslí, že je těhotný, druhý se bolí koček. Kudláková je Kudláková, tamhle kuře píše básně ministrovi a ty? Taky už to není ono, vy? Pokračujte, pokračujte, pokračujte. Já zkrátka padám volným pádem svým. Když dopadnu, tak ale dál žít svým. To bude asi tou malají. Nejspíš. Paženo, ty jsi na to jako dělaná. Představ si to, tma. Vůbec nevíš, s kým tam seš. Zavři oči. A najednou tě takhle chytá. Šéfová, pojď už točit. Tvrdá pryčna. Všude okolo jsou mříže. Nemůžeš nikam utéct. Brr, to musí být krásný. Na ruce ti nasadí policejní ženská, aby se s ním mohla bránit. A pak! Ty kanče, tam půjdu i zadarmo. Tak přijď zítra. Už zítra. A s kým tam budu, víš, jak to myslím? No, nech se překvapit. Tak šéfová, kdo půjde narážet? Hned! Řekni mi to všechno ještě jednou. Od začátku!
Jde to. Takhle vycíděný mříže jsme neměli ani v Bangkoku. Vy jdete dojít tu svoji služební kozu, nebo mám ji zastřelím! Vy zůstanete tady. Sednout, Vinkářova. Já radši stojím. Víte, že máte pro chlapy docela šmak? Ještě něco? Rokněte si, Vinklářová. Ve službě nepiju, majore. Vždyť už máte dávno padla. Správný policista nemá padla nikdy. To jste nás přece učil. Já už toho nakecal. Vy jste na mě naštvaná? Hele, Číčo, měl bych pro tebe rytmus. My si tykáme? Ale potřebuješ prachy, ne? Trochu škváry. Co budeš dělat po šichtě, do toho nikomu nic není, koupíš si fajnový prátýlko. Hehehe, na takovýhle pičně je to lepší než na postel. Je to jako když foukneš do pezička. Dovolíte. Vycházová stát! Potřebuje sprchu, ledovou. Americký úsměv. Oh! Já mám vodotěsný hodinky. Co blblete nad strážmistře? Hraju si, škola hrou. Já si myslel, že mě chcete volej. Jo, kuře, kdyby mi volal ministr, jsem v hospodě. Ale no jo. Už se jistě mnudnej, pojď na panáka. Dávej bacha, háže Robin Hood. Ale se svítal. Nestrkej. Šlapu ti na paty. To je dobře. Ale ty si stejně měl z toho Bangkoku přivést nějaký kočky, to by bylo. Tady je jich dost. A? Celý život zdrhám před ženskýma a ještě si je budu vozit? No ale stejně, jedna Asiatka, nebo dvě. Víš, co se říká? Měl jsem ženu, dům, děti. Zkrátka hotový neštěstí. Já! Hop tam! Já! Boženko! Zajíčku svý jámce! Zali, pak tam sedíš sám. Ne, mám pánskou návštěvu. No, tak se dáš dělat. Spokojen? To se nedělá, obelhávat dopilého náčelníka Interpolu. Dovolíte, náčelníku. Ještě? Dobrou noc. Dobrou. Promiň. Nesundáš se aspoň kravatu? Bořiko, mě asi ruplo v bedě.
mě překvapuje. Ticho! Se tady před chvílí viděl. Chápeš? Chápu. Smrdí to tady jako v lihovaru. Asi budu muset za magistrou. To bys měl. Aha. Mohli byste spolu konzultovat. Jo. Jedna, dvě, tři. Tak, René, pokračuj. Uvolni se. Musíš se z toho vymluvit. Rozhodl jsem se, že budu kojit co nejdýl. Ale co když si to jenom namlouváš? Co když to je falešné těhotenství? Ne, Jiřino, já cítím, že se mi dělá mlíko. René, to jsou obsedantní bludy. Vidíš? Vidíš to? Můžete se mít rádi, ale na děti máte dost času. To neplačí. Jiřino, já se na ně tak těším. René, dej to sem. Václava, jsi tady? Václave. Musím s tebou konzultovat. No jistě, od toho jsem přece tady. Moment. Představ. Vypadni, já chci být taky těhotná. Anžiluš. Představ si, Kudláková, asi budu patřit mezi tvý pacienty. Oh, Václave, to bys mi dal ten největší dárek. Viděl jsem sám sebe. Slyšel jsi to? Viděl sám sebe. Chápeš? Ne. No, vidět sám sebe, to není nic zvláštního. To je normální schýza. Ale neblázni. Probudím se a koukám sám na sebe. No, zrovna jako teď na tebe. Byli jste dva? Já bych chtěla ležet s váma v oběma, Václav. Vzpamatuj se, Kudláková, vzpamatuj se, to není sranda. Vingelenge, vlívej mě, všude. Hele, dáme se. Kde? Václave, počkej. Nazdar, kluci. Václave, vrať se, neutíkej. Vy jste leželi dva v jedné posteli. Ne, on byl na zemi. Tak je tmuch. Václave. Asi se mučkal stal. Václave, já si lehnu mezi vás. Budeme všichni padat volným pádem. Hej, kluci, co blbnete? Co to děláte? Tak co? Hrali jste člověk, že nešlo pře, nebo ne? Neměli jsme figurky. No co figurky? Picnul si ho. Koho? Tančící. Tančící, co? No přece, tančící. Myšák. Ale měl říct drak, ne? Idioto. No tančící drak, to je heslo. Nedělej ze mě blbýho. Drž hubu, ty vole, tohle je Meissner. Meissner? Ahoj, Meissnere, jak se máš? O co vám jde, hoš? Nic, nechceš taky sarido? Já si dám, rozbolela mě hlava. Proč to vybalte rychle, o co jde? Jo. Myslím, že slyším kocoura. Uhni, já ho dostanu. Spic! A je po kocourovi. I po myšákovi. Počkej, to nemůže, vždyť se mi to dal. Dal, vzal. Teďka budu myšák já. Já! Zvedněte to. Hloubková kontrola ministerstva vnitra. To by mohl říct každej. Člověče, vy mě neznáte? Ne. A vy mě jo? Mluvíte s ministrem vnitra. Takových magorů je tady plnej bará. Co si to dovolujete? Umíte číst? To si schovejte. Tady platí povolení jenom od Meissnera. Zvedněte tu závoru! Yeah.
Ten pitomec by nás postřílel. Výborně. Toho povýším. Meissner tu má pořádek. Já sám trochu se tady porozlínu. Dej mi pusinku. No, pusinku? No, hodná. Pohlídejte mi. Ano. Nerozsvěcej zlato. Počkejte, já tady jenom kontroluju. Králičku. Fando. Co sem lezeš, chceš mě zničit? Já jsem tady služebně, Fando. Neříkej mi Fando tady, sekretářka poslouchá. Když já tě tak miluju, Fando, já jsem ti přišla ukázat ty plavky. Co jsi zešla z plavky? Ale proč? Vždyť jsi ještě neviděl, stály tě tolik peněz. Mlč, prosím tě, já nemám čas, já tady mám delegaci. Když já to bez tebe nevydržím. Fando. Co? Už jsi to řek. Co zase? No to o tom rozvodu. Všichni jste to teď řešit nebudeme, to chce čas. Tak pojď už. No počkej, no, mě posílá pan ředitel. Co zase chce? No potřebujem do kabinetu Jezevce. Co já s tím? A tak jo, no. No a taky prý potřebujem ústřední topení. On se šílel, ne? Topení? To teda ne. Víš, Fando, on nás spolu viděl. Viděl? No. A tak jo. Tak mu vyřiď, že vám koupím všechno. Pláďo! Jsi tam? Je, pane ministře. Meissnere, Mayer. Kde se tady berete? Já ani nevím. Jo, já jsem kolem na inspekci. Tak pojďte dovnitř, pojďte. Já na to podal peci. Jak to, on už tam byl? Byl. No víš, starosto, ono to ještě není úplně hotový. Ne, jak to když říká, že už tam byl? Kdo to vůbec je? To je pan ministr. Takovou inspekci jsem v životě nezažil. Já tam jdu taky na inspekci, ale... Jo, Meissner, jsem něco dlužnej. Ne, pane ministře, pro vás je to gratis. Ne, ne. Víte co, tak já to pošlu na fond policie. Ano. Příkaz k zatčení. Prosím, pane ministře, vstupte. Vstupte. Pane ministře, nadporučík Kuře. Právě probíráme s Aničkou pátrací oběžník. Pátrejte, nadporučíku, pátrejte. Sloužíme vlasti. Pane ministře, nadstrážmistr Vinklářová. Vy tam taky sloužíte? Pane ministře, tady sloužíme 24 hodin denně. Ježiši Krist, bravo, Meissnere, tady by Interpol nikdo nehledal. Posaďte se, pane ministře, dáte si Hanáckou nebo brandy? Oboje. Nepojedeme radši do Plázince. Času dost, Meissnere. Ano. Pane ministře, obzvlášť vám na vyplňování protokolu. Na to jsem pes! Ty jsi, Martine, strom zelený. Kdybyste dovolil, pane ministře, zkusím druhý hlas. Těba mě vážený. U policie je tak krásně. Je, pane ministře, hop tam. No, bravo! Bravo. To je nádherný. Hrvice, tebe chci vidět. Řekl, co jsi ty? Jo, Řekl, jsi Řekl. Myslel jsi, že to bude nějaká jiná, ty se ne, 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 to ty jsi tu měla jiný. A já zapomněl. Já vím, co jsi to chtěl. Nechtěl, nechtěl, nechtěl. Já
tomu kolaudace. Tak tomu říká škola udace. Tomu říká škola udace, tomu říká škola udace. Takhle to děláš ty svíňáko, to jsou ty tvoje škola udace. Pojďte, pomoc! Nechopejte do těch vozí zatřeřejí. Já to rozsekám, dojte mi. Paní Starková, dejte mi trochu brandy. Pošle mě na ně! Co když ho zabije? Třeba jen víc. Už ten Peťku, kousem. Já tam chci tak, pane ministře. Oni jsou manželé. No to nevadí. Aha, tak jindy. Jindy. Stalo se něco, pane ministře? Jste v pořádku? Naprosto. Jedeme do Prahy. Tady jde něco kontrolovat. Majster zaslouží nejvyšší uznání. Jedem. Přepadovka. Pracujete nebo si hrajete? Znáte to jakdy. Ale nepamatuješ se, kolikátýho jsem se vrátil z Bangkoku? Počkejte. Jo, jak jste na nás dělal toho slona? Já na vás dělal slon. Vy snad na mě, ne? No jo, ale vy jste nás to předtím naučil. Mezi nám. Úplně náhodou. Neviděl jsi mě, jak jim mouchy. Jo, na nás něco chystáte, ne? Tak viděl nebo neviděl? Já mouchy, to je nějaký chor. Blbej, vy. Že si s ním nehrál, člověče, nezlob se! Už je dávno tady! Kdo? Meissner, pitomče. Meissner? Já s ním v jedný posteli? Jo, už nebyl dávno mrtvý. Já myslel, že tady ještě není. Ty nemáš co myslet. Ty ho máš zabít. On se bude šangajský vodovod, aby se zprobral. Ale ne pár hodin jako minule. Teď to bude věčnost. Zdne! Já chci zpátky do Bangkoku! Já chci do Krimiláru, do Bangkoku! Já tam mám hodní kamarády! Picno. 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 Jsem světlo temný kluci. A nápady mi prtě. Palici já! Vítej, chlapci, krásný polda. Polda! Kuk! Pokračuj! Já měl těžký dětství. Už od 39 let jsem musel začít pracovat. Ale život se se mu nemazlil ani v hotelu Shangri-La v Bangkoku. Až ti jednou v kofru mezi hedvábnýma kravatama našli heroin. Co?
Dostal jsem 55 roku. A pak tě vytáhla drogová mafie a mě strčili do díry místo tebe, co? Chtěli, abych za vás dělal šéfa Interpolu. A to byla chyba. Já vím. Já už to nikdy neudělám. Ty nejsi zlej. Nejsem. Nejsem. A jestli jsem někoho zabil, tak o tom nevím. Tak na to zapomenem. Vy byste mi odpustil? Ale budeš dělat, co ti řeknu. Jinak ti předplatím šanghajský odvod na půl roku. Já! Já! Václave, to jsem já, Čičínka. Nesmí nás vidět spolu. Nikdo. Musíš se jí zbavit. Ano. Václave, já vím, že jsi tam. Ty tam někoho máš? Jsem urvaný, Čičo. Jdu spát. Zmocni se mě, Václave. Vemte si mě oba. A hned. Bengelenge, já to chci. Ňuf. Je tam někdo? Není, magistro. Já jsem na prahu největšího objevu své vědecké kariéry. Nech mě spát. To byla nádhera. Já jsem tě viděla ve skříni a přitom tam nejsi. A přitom jsem se tě dotkla. A přitom jsem s tebou mluvila. Je to možný? Není, Čičo. A je. A příště už budu spát s váma oběma. To jsem já, tančící drak. Uvidíme. No. Jak to, že je Maxner se naživu? Rozsypaly se mi figurky. Jaký figurky? Ale utek mi vokoustek, už ho dostanu. Na misku. Bangkok. Tančící drak. Slyším. Maxner, mrtev? Ne, mrtev. Bílý tygr se zlobit. Majore. Brooklyn. Bangkok. Fotografujte ho. Konec. Ne, mrtev. Tajská mafie, bílej tygr. Půlku jich dostanu za mříže, půlku do bohnic. Teď se já uklidím, jděte. Jsou pryč? Meissner, ne, mrtev. Bílý tygr si myslí, že mrtev, ale to se strašně mýlí. Mít dvojníka, to je paráda. S někým bojuješ a on si myslí, že stojíš před ním a zatím stojíš za ním. No to je na cvakárnu. To tě naprosto připraví o rozum. Vyfoď ho, bílý tygr, to chce. No. To, že byl Meissner nemrtev, je navždycky připravilo o rozum. A jestli neumřeli, žijí v policejním blázinci dodnes. Tak, do tří. Ale říkala, že to může mít až do večera. Ne, já chci až do rána. Pořád. Ale nezlob, náměstku. Tak, paráda,
Ještě, ty nám přece nemůžeš udělat. Tak si tady zůstaňte. Vám už to neublíží. Právě přestává Budete tak laskav a chvíli počkáte venku, ano? Simonko, vy mě děsíte. V noci mi volají z FBI a já jsem do rána nespal. Je ta opice spolehlivá? Naprosto. Osobně jsem ji prověřil. Co se děje? Zdá se, že tady máme dva náčelníky Interpolu, pane ministře. Tomu nerozumím. Nevadí, od toho jsem tady já. Vám tohle sluší, Simonko, i na pitevně. Koukám, že máte dost práce, Slavíčku. Ale prd, dneska jsou všichni mladí, úspěšní, nikdo neumírá. To víte, mě živí mrtvoli. Tak já vám jedno seženu. Co byste byla hodná, kde to je? To vám nesmím říct, ale bude to asi sebevražda. Vyjďte, pane ministře. Miláčku, tak kde tě uvidím? Ahoj. Ahoj. Ando, prosím tě, tak ty jezevce potřebujeme dva a taky globus, jo? Tak papa. Ahoj. Občanku nebo myslel, že pistole? Nad strážmistřem napřed máš služební průkaz. Pojď sem. Proč jsi napsala, že přijedeš? Utajení. Jaký utajení? Tady se stejně všechno vykecá. To nech na mě. Co Václav? Co ti mám říct? Už to není on. Je divnej? Tak nějak. Chvilku je úplně normální a pak zase jí mouchy. Já vím. Co víš? Jsi moc zvědavá. Tak mi to řekni. Počkáme, až co ukáže pitva. Jsi tady? Čičo? Já ti dám Čiču. Hádej, kdo je to? To jsou fóry. Ty mě nepoznáváš? To jsi ty, Blaženo? Tak Blažena. A hele, Simona Ptacek, FBI, co vy tady? Václave, odkdy mi vykáš? Sakra, ty jsi ale kos. Takhle teď Václav žertuje. No, co když se známe, ne? Já tě nepoznávám. Já sebe někdy taky ne. To mám z té džungle. Do zvuky malárie. Tak, je tedy uvítání. Holky, já teďko musím nějak chviličku, hned se vrátím, musím něco zařídit, koupím nějakou flašku. Teď nikam nechoď. Václav, pojď sem! Simona přijela. Nekecem. Fakt, a vypadá bezvadně. A kdo tam všechno je? No ještě Boženka. A já šel pro pivo. Ale kuře. Já teď nevím. Nejsem tam. Kde? Na stanici. Ne, to bych tě tam přece viděl. Tak jdem. Simonko, ty můj ptáčku, to je ale překvapení. Mám pro tebe ještě jedno. Neříkej. Kdo pak je to tamhle? Jak to, že jste dva? Kuře, nepouštěj ho. Václave, můžeš mi říct, kdo to je? On tvrdí, že jsi to ty. Co tady děláš, pikauče? To Čiča chtěla konzultovat v celé. Co plpneš, ty kreter? Pojďte zpátky, kam utíkáte. Tak kdo je to Václave? Co se ho ptáš? Já jsem Václav. Meissner, Václav! Cože ty? Nech toho ty... Co to kecáš? Ty, že seš já, ty lemple? A jsi myslel, že pistole? No mě sel, že pistole! No tak puste mě! Kde jsi, Václave? To je co? To se hned tak nevidí. Ale no to já už viděla. Oni jsou oba jeden. Ale oni jsou úplně stejný. Ale prosím vás. Tahle držka, že vypadá jako já, kdo se na tebe má koukat? Tohle mi nedělej, kdo se má koukat na tebe, ty šašku. Budeš hodná a hezky tu počkáš, tak pusinku? Tak, hodná, dostaneš žvejkačku, čekej. Jenom jeden. Ale já vidím dva. A nevidíte, nevidíte, ten druhý je pouze v naší představě. Můžete si na něj klidně i sáhnout. Já jsem si na něj taky sáhla ve skříni. Jaký skříni? No ve skříni prostě.
prostě ve skříni, ale to nic neznamená. Vy si přečtěte teorii podprahového vnímání. Jsi tady? To jsem já, tvůj králíček. Nic, nic, já jenom projíždím. Pokračujte, já tady nejsem. Pane ministře, to je dobře, že jste přijel. Pojďte, to musíte vidět. Ale to je jenom jeden, pro boha, jak vám to mám vysvětlit? No já na tom vědecky pracuju. Co tomu říkáte? No, co bych říkal, buď jsou dva nebo jeden, ona tomu rozumí. Já jsem se chtěl jenom zeptat, paní Blaženka dneska nepřijde? Pane ministře, to musíme vyřešit. No, tak ať se domluví, kerej je kerej. Proč vy máte tu masku? Utajení, ministře. Utajení. Tak tohle neututáme. Ten pravej má tady tetování. Pudlákova, proč bych se nechával tetovat? Pravej je tenhle. Kdo vám to řekl? Srdce. Nesmysl. Tohle nám byl čert dlužnej. Pane ministře, mám řešení. Pravej Meissner vždycky uteče. Rozkazem ministra vnitra České republiky 3212/B se vás, majore Václave Meissnere, ptám, zda si berete dobrovolně za manželku zde přítomného nadstrážmistra Boženku Miklářovou. A zároveň se táži vás, majore Václave Meissnere, zda si berete dobrovolně za manželku zde přítomnou promovanou psycholožku. Magistru! Magistru Jiřinu Kudlákovou. No tady dělej, řekni, že jo. Tak ano? Nebo ne? Ano, berou se, pokračujte v obřadu. Na důkaz manželství, podle rozkazu ministra vnitra 3212/C, si vyměňte prstýnky. Ne, až po prstínkách. To je on! Ten je pravej! Nebo tenhle? Ministře, za ním! Štveš, jak se po mně pořád vopičíš. Kde jsi to sehnal? V trafice. Kudlákový stejně neuteče. Tamhle jsou! Tamhle! Stůjte! To je přece porušení rozkazu. Já chci toho s tím trakem. Přece si to musí vzít. No, tak si ho chytněte, já mám poradu na vládě. Rýho! Pojďte, vy ještě honem, tam vzám, a vy na druhou stranu ještě honem. To bylo horší než ten tvůj noční seskok do jezera. Jak to všechno víš? Protože si to v Bangkoku všecko vykecal. Napíchali ti injekce a řekl si jim i číslo bod. Já se to musel všecko naučit. Ale ustup, Václave. Schovej to, nebo si něco uděláš. Dva náčelníky Interpolu nepotřebujeme. Mám své instrukce, majore. Co pak si úplně zblbla? Přece jsem tě učil, ne? Zapomněla si, co je to škola hrou? Má pravdu. Můžete se od něj učit? Jo. Co je tohle za pitomou akci? Co? Vyšší zájem, Meissner. To mohla vymyslet jedině FBI.
Co ti myslíš? Protože všechno děláte, jako když se kozlovi fouká do zadku, aby se mu narovnali rohy. No, ještě! Tady v těch Čechách se nedá pracovat. Ne. Vyřiďte to s ním. Simono, jestli to uděláte, tak u policie končím. Třeba už je na to správný čas? Asi máš pravdu. To jsem viděla v nějakém filmu. Taky jsem ze staré školy. Ruce dozadu! Sundejte to. Ano. Co chcete dělat? Co si na mě vemete? Teď jsem jen obyčejný pašerák heroínu. Ne. Jste nový šéf Interpolu. Já? Ano, vy. Majstere, to tedy byla svatba. To bylo vaše srandičky. Vy na to stejně jednou dojedete. Byl jsi Meissnerem. Už přece nejsi u policie, ne? Jak vidíš, urvalo mi to srdce. Mně to taky trhá srdce, ale ten dvojník je ti tak úžasně podobný, že už tě nepotřebujeme. Ahoj, Meissnere. Vynesou tě tamhle v té rakvi. Ale máš výhodu. Vytvat tě budu já. Co napíšeš do pitevního protokolu, Slavíčku? Na co jsem umřel? Sebevražda. Selhala ti pistole. Nikdo nic nepoznal. S tebou byla vždycky sranda. Každá sranda někdy skončí, majore. Václave, vidíš, co s nám udělal? Museli jsme tě zastřelit. Nebyla by lepší přechozená angína nebo malajská chřipka? Ještě včera jsi byl zcela zdráv a teď, promiň Václave, že se s tebou loučí jen hlouček tvých nejbližších. Měla by tu být celá policejní škola, početné zástupy tvých policejních dětí, ale víš, zemřel jsi tajně. Ale přesto tvoje škola hrou bude žít. Podle tvého vzoru budeme házet neplavce do hluboké vody a mnohé policisty přivedeme do Bohnic. Tak, jak si to dokázal jedině ty. Meissnere, Václave, co z nám to udělal? No tak, ministře, vzpamatuj se. Zkrátka, tak dlouho si hrál s tou pitomou pistolí, až mu selhal. Pojď am! Loading! Fire! Loading! Fire! Loading! Fire! Loading! Fire! Loading! Fire! Viděli jste? Simona se mojí školu hrou naučila dokonale. Vynesli mě v rakvi, ale já v ní nebyl. Místo v hrobě jsem se ocitl tady, ve Washingtonu D.C. Mám tady nový poslání. Musím dostat pár lidí z Bílého domu do blázince. A to dokážu jedině já. Nikdo jiný. Já padám zkrátka volným pádem svým, když dopadnu, tak ale dál žít smím. Já jsem správnej Polda. Já mouchu trefím, čerta přeperu a drobný za úplatu nikdy neberu. Já jsem správnej Polda. Já cením všechny zuby v úsměvu, i když mi není zrovna do zpěvu. Já před chomoutem ženský vždycky uteču a klidně s ním to si přitom upeču. Já jsem správnej Polda.
není pět, já kráčím kupředu a nikdy zpět. Já jsem správnej Polda, já padám zkrátka volným pádem svým. Když dopadnu, tak ale dál žít smím. Já nápadu mám plnou palici a bejkárny pod stejnou čepicí. Já jsem správnej Polda. Kde pak? Já vyučoval Poldy v New Yorku a gangsteři ty se báli, aby mi neselhala pistole. Jsem správnej Polda. Před jednou babou jsem utek z helikoptéry bez padáku 790 metrů volným pádem. Na beton je to světový rekord. Já zkrátka padám volným pádem svým. Když dopadnu, tak ale dál žít smím. Já mouku trefím, čerta přeperu a drobný za úplatu nikdy neberu. Já jsem správnej Polda. Jsem světlo v temný ulici, jen nápady mi svítěj v palici. Já jsem správnej Polda. Já jsem správnej Polda. To já jsem správnej Polda.